Zabalený dárek dorazí do skromného bytu v Gaze. Uvnitř, uložený v pinové výplni, leží elegantní mobilní telefon, vrchol technologie roku 1996. Kožené pouzdro. Náhradní baterie. Vše perfektní. Přiložená kartička hlásá pro tvou bezpečnost a úspěch od tvých přátel z Damašku. Manželka příjemce si ho pečlivě prohlíží, otáčí v rukou, zkoumá tlačítka. Vypadá naprosto dokonale, drahý, přesně takový dar, jaký by mohl obdržet vysoký činitel Hamásu od vděčných podporovatelů v zahraničí. Položí ho na kuchyňský stůl s úmyslem předat ho manželovi, až se vrátí z večerní modlitby. Co ale netuší, je děsivá pravda skrytá uvnitř. Telefon obsahuje 50 gramů vojenského výbušniny RDX. Mikroprocesor propojený s vyzvánějícím obvodem. Detonátor kalibrovaný k aktivaci při 51. příchozím hovoru. Zařízení překonalo cestu přes 3 země, prošlo 5 páry rukou a oklamalo 2 samostatné bezpečnostní kontroly. Za 72 hodin vybuchne pouhých 15 cm od lebky Jáhja a Jáše. Ukončí život hlavního výrobce bomb Hamásu. A odhalí, jak zpravodajské služby proměňují každodenní technologie v precizní nástroje smrti. Tohle není příběh o explozivě. Je to příběh o zneužití důvěry. To je vyprávění o operaci, která proměnila rodinnou lásku v doručovací systém atentátu. Operace, jež odhalila, jak Mossad zneužil lidské vztahy, využil intimity mezi příbuznými a vytvořil řetězec smrti tak propracovaný, že ani konečná nositelka zbraně neměla nejmenší ponětí, co vlastně doručuje. A která přinesla smrt svému manželovi, byla nevinným nástrojem v rukách mistrovských manipulátorů. Každý krok byl naplánován. Každá emoce vypočítána. Každá reakce předvídána. Operace prokázala něco hluboce znepokojivého o moderním zpravodajském warfare. Lidé nejbližší cíli se mohou stát nevědomými komplici jeho eliminace. Důvěra se transformuje v nejnebezpečnější zranitelnost ve světě, kde technologie a klam splývají bez jediného švu. Rodina přestává být útočištěm a stává se potenciální hrozbou. Dárek přestává být projevem lásky a mění se v nástroj destrukce. Každý telefonát, každá zpráva, každé obětí, vše může být zmanipulováno, zneužito, obráceno proti tobě. Operace IAB nebyla jen o fyzické eliminaci jednoho muže. Na demonstrací toho, jak daleko jsou zpravodajské služby ochotny zajít. Jak hluboko mohou proniknout do soukromí. Kolik vrstev reality dokážou překroutit, aby dosáhli svého cíle. A především, jak bezmocní jsme proti nepříteli, který neútočí zvenčí, ale zevnitř našeho vlastního kruhu důvěry. Abychom pochopili, jak se telefon dostal k Jáhja a Jášovi, musíme nejprve pochopit, kým vlastně byl. A proč izraelská zpravodajská služba považovala jeho eliminaci za natolik zásadní, že byla ochotna obětovat morální hranice a využít jeho rodinu jako nevědomé nástroje smrti. Narodil se roku 1966 ve vesnici Rafat nedaleko Ramáláhu. Vyrůstal v podmínkách, které formovaly tisíce palestinských životů té éry. Okupace. Omezené příležitosti. Neustálá přítomnost izraelské armády, která definovala každodenní existenci. Jeho otec byl stavební dělník trávící roky prací v samotném Izraeli, vyjížděl před úsvitem, vracel se po setmění, vyčerpaný fyzickou dřinou, která sice přinášela mzdy nezbytné pro přežití Palestinců, ale zároveň potvrzovala jejich podřízenou ekonomickou pozici. Jeho matka vychovávala 7 dětí v domě, který byl sice stísněný, ale naplněný těmi nejpevnějšími rodinnými pouty, které chudoba a vnější tlak často paradoxně prohlubují. Jáhja byl výjimečně inteligentní. Typ studenta, na kterého učitelé vzpomínají i po desetiletích pro jeho schopnost rychle uchopit složité koncepty a disciplínu studovat dlouho poté, co ostatní studenti vzdali. Vynikal v matematice a přírodních vědách, předmětech vyžadujících logické myšlení a systematické řešení problémů. Dovednosti, které z něj později udělají jednoho z nejefektivnějších výrobců bomb v historii Hamásu. Jeho akademické úspěchy mu vynesly přijetí na Univerzitu Bir Zayt nedaleko Ramáláhu, kde studoval elektrotechniku v programu přitahujícím některé z nejbystřejších studentů západního břehu. Ale univerzita na konci 80. let nebyla jen vzdělávací zkušeností. Byla politickým probuzením pro mnohé palestinské studenty. První intifáda vypukla v prosinci 1987. Proměnila okupovaná území v bojiště kamenů proti pancéřovaným vozidlům, stávek proti okupaci, kolektivního vzteku celé generace proti podmínkám, které zdědila.
Mladí muži Jáhjáova věku se octli v centru povstání, házeli kameny na izraelské patroly, organizovali demonstrace, čelili slzným plynům a gumovým projektilům, které izraelská armáda používala k potlačení nepokojů. Univerzitní kampus se stal ohniskem odporu. To, kde se formovaly politické identity. Kde se studenti elektrotechniky učili nejen o movu zákonu, ale také anatomii okupace. Jáhjá pozoroval, jak jeho spolužáci mizí, někteří zatčeni, jiní zraněni, několik zabiti během demonstrací, které se vymkly kontrole. Každá ztráta zesilovala jeho přesvědčení, že akademické vzdělání samo o sobě nestačí. Na univerzitě Bir Zajt se Jáhjá připojil k islámskému džihádu, militantní organizaci, která spojovala náboženskou ideologii s ozbrojeným odporem proti izraelské okupaci. Skupina odmítala jakýkoliv kompromis s Izraelem. Ozbrojený boj vnímala jako jedinou legitimní odpověď na okupaci. Jednání nebo diplomatická řešení považovala za zradu palestinských práv. Jáhjá se účastnil demonstrací, distribuoval letáky vyzývající k odporu a začal budovat kontakty s vysokopostavenými militanty, kteří rozpoznali jeho technické schopnosti a oddanost věci. Izraelské bezpečnostní služby ho během intifády zatýkaly opakovaně, zadržovaly ho týdny, někdy měsíce, pod takzvaný administrativní detencí. Právní mechanismus, který umožňoval uvěznění bez soudu na základě utajovaných důkazů, které zadržení ani jejich právníci nemohli prozkoumat ani zpochybnit. Tato zkušenost ho dále radikalizovala, stejně jako mnohé mladé Palestince, kteří vstupovali do vězení jako protestující a vycházeli jako přesvědčení militanti, utvrzení v přesvědčení, že Izrael rozumí pouze síle. Po absolvování v roce 1988 mohl Jáhjá pokračovat v inženýrské kariéře v soukromém sektoru. Navrhovat elektrické systémy pro budovy. Pracovat pro telekomunikační společnosti. Kariérní cesty, které by mu zajistily pohodlnou existenci střední třídy. Sto toho věnoval sebe samého zcela Hamásu, organizaci založené právě onoho roku jako odnož muslimského bratrstva, kombinující islámskou ideologii s palestinským nacionalismem a ozbrojeným odporem. Jeho technická expertíza z něj udělala neocenitelný přínos pro organizaci, která nutně potřebovala někoho schopného transformovat běžně dostupné materiály v účinné zbraně. Začal experimentovat s výbušninami v konspirativních bytech po celém západním břehu. Učil se metodou pokusu a omylu, některé úspěšné, jiné téměř fatální, jak konstruovat bomby z hnojiva, mazutu, hřebíků a elektronických komponent, které bylo možné koupit v jakémkoliv železářství. Na počátku 90. let si Jáhjá vysloužil přezdívku inženýr, titul odrážející nejen jeho univerzitní vzdělání, ale především technickou mistrovskou úroveň v konstrukci bomb. Navrhoval zařízení s takovou sofistikovaností, jakou izraelští pyrotechnici nikdy předtím u palestinských militantních operací neviděli. Jeho bomby využívaly redundantní detonační systémy, pokud jeden okruh selhal, záložní spustil explozi. Začleňoval mechanismy proti manipulaci, které odpálily zařízení, pokud se ho někdo pokusil zneškodnit. Kalibroval výbušné nálože tak, aby maximalizovali počet obětí v uzavřených prostorech, jako jsou autobusy, počítal poloměr výbuchu a rozptyl střepin s inženýrskou precizností. Školil další operativce Hamásu v konstrukci bomb, vytvářel distribuovanou síť výrobců, kteří mohli pokračovat v operacích, i kdyby byl zajat nebo zabit. Jeho znalosti neměly zemřít s ním. Oběti, které jeho bomby způsobily, byly devastující. Nerozlišující. 6. dubna 1994 vybuchla jim navržená nálož vedle autobusu v Afole, 8 mrtvých Izraelců, 50 zraněných. 13. dubna další z jeho zařízení explodovalo v autobuse v Haděře, 5 mrtvých, 30 zraněných. 19. října sebevražedný atentátník v výbušné vestě, kterou Jáhjá zkonstruoval, odpálil sebe v autobuse v Tel Avivu, 22 mrtvých, 50 zraněných. Bombové útoky terorizovaly izraelské civilisty. Proměnili obyčejné činnosti, jako je jízda veřejnou dopravou, v aktivity ohrožující život. Vytvářeli politický tlak na izraelské lídry, aby reagovali přesilou. Izraelské bezpečnostní služby ho nazvali inženýrem smrti a umístili na špičku jejich cílového seznamu. Červená stránka autorizace znamenající, že jeho eliminace byla považována za operačně nezbytnou a právně sankcionovanou na nejvyšší úrovni vlády. Izraelská zpravodajská služba spustila masivní pátrací akce. Přepadávala podezřelé konspirativní byty. Vyslýchala rodinné příslušníky a spolupracovníky. Nabízela značné finanční odměny za informace vedoucí k jeho dopadení.
Ale Jáchja zmizel hluboko pod zem, přesouval se neustále mezi úkryty, nikdy nespal na stejném místě déle než 2 noci, vyhýbal se oknům a otevřeným prostranstvím, kde by odstřelovači mohli mít čistou ránu, komunikoval pouze prostřednictvím důvěryhodných prostředníků, kteří se s ním setkávali v nepředvídatelných časech a na nepředvídatelných místech. Chápal, že přežití vyžaduje absolutní disciplínu. Žádné vzorce. Žádná předvídatelnost. Žádné emocionální vazby, které by mohly být zneužity. Přestal se účastnit rodinných setkání, vyhýbal se rodičovskému domu, omezil kontakt s manželkou a malou dcerou na krátká nepravidelná setkání uspořádaná skrze několik vrstev zabezpečení, což sledování učinilo téměř nemožným. Bezpečnostní opatření ho učinila téměř nedohledatelným konvenčními zpravodajskými metodami. Izraelští agenti nemohli infiltrovat jeho nejbližší kruh, protože neměl žádný pravidelný kruh k infiltraci. Nemohli předvídat jeho pohyby, protože jeho pohyby byly záměrně náhodné. Nemohli zachytit jeho komunikaci, protože komunikoval tváří v tvář namísto telefony nebo písemnými zprávami, které by mohly být monitorovány. Každý tradiční přístup k jeho cílení selhal proti operační bezpečnostní disciplíně přicházející přirozeně někomu, kdo myslí jako inženýr, identifikuje zranitelnosti a systematicky je eliminuje. Průlom Mossadu přišel prostřednictvím rodinného sledování, které odhalilo psychologickou zranitelnost, kterou i ta nejdisciplinovanější operativec těžko eliminuje úplně potřebu lidského spojení. Navzdory své extrémní opatrnosti udržoval Jáchja nepravidelný kontakt s rodinou, zejména s otcem a bratry, kteří poskytovali emocionální podporu a praktickou pomoc při přesunech mezi úkryty. Izraelská zpravodajská služba identifikovala tyto rodinné vazby jako potenciální slabý bod v jinak neproniknutelném zabezpečení. Nemohli dosáhnout Jáchja přímo, ale potenciálně ho mohli dosáhnout prostřednictvím lidí, kterým důvěřoval bezvýhradně. Lidí, kteří by ho nikdy vědomě nezradili, ale mohli by být zmanipulováni k tomu, aniž by pochopili, co vlastně usnadňují. Pán, který vzešel z měsíců operačního brainstormingu, byl bezprecedentní ve své psychologické sofistikovanosti a morální nejednoznačnosti. Namísto snahy lokalizovat Jáchja přímo vytvoří Mossad zbraň tak dokonale maskovanou jako legitimní dárek, že i Jáchjava rodina mu ji doručí bez podezření. Zbraní bude mobilní telefon, technologie, která se v polovině 90. let stávala natolik běžnou, že jeho obdržení jako dárku by se nezdálo neobvyklé, zejména pro někoho v Jáchjavově pozici, kdo potřeboval schopnosti bezpečné komunikace. Telefon bude obsahovat výbušné zařízení dostatečně malé, aby bylo nedetekovatelné běžnou kontrolou, ale dostatečně silné, aby bylo smrtelné při odpálení vedle hlavy uživatele. Detonační mechanismus bude spuštěn příchozím hovorem, což umožní izraelské zpravodajské službě kontrolovat přesně, kdy exploze nastane, zajistí, že telefon drží Jáchja, nikoliv nevinný člen rodiny. Technické výzvy byly značné. Výbušné zařízení muselo být dostatečně malé, aby se vešlo do pouzdra telefonu, aniž by bylo zařízení znatelně těžší nebo změnilo své rozměry způsobem, který by vzbudil podezření. Muselo zůstat dostatečně stabilní, aby přežilo přepravu a manipulaci bez náhodné detonate. Spouštěcí mechanismus potřeboval být spolehlivý natolik, aby detonoval na povel, ale ne tak citlivý, že by náhodná elektrická fluktuace nebo mechanický šok způsobili předčasnou explozi. Každý parametr musel být vypočítán s precizností. Každá komponenta testována a retestována. Každý možný scénář selhání analyzován a eliminován. A kriticky telefon musel normálně fungovat týdny nebo měsíce před detonací, což umožní Jáchjaovi zvyknout si na jeho používání a snížit ostražitost vůči možnosti, že zařízení samo je zbraní. Technická divize Mossadu strávila měsíce vytvářením řešení. Vybrali populární model mobilního telefonu takový, který byl komerčně dostupný a jehož specifikace byly dobře zdokumentovány, což umožňovalo modifikaci bez zanechání zjevných stop. Opatrně odstranili vnitřní komponenty telefonu, vytvořili prostor pro výbušnou náplň, přitom zachovali vnější vzhled zařízení a základní funkčnost. Výbušninou byl RDX, vojenská sloučenina s extrémně vysokou energetickou hustotou, což znamenalo, že relativně malá množství mohla produkovat devastující výbuchové efekty. 50 gramů zhruba hmotnost standardní žárovky bylo dostatečné k vytvoření exploze, která by byla smrtelná na krátkou vzdálenost, zatímco omezila kolaterální škody na kom stojícím více než pár stop daleko. Spouštěcí mechanismus byl mistrovským dílem miniaturizace. Mikroprocesor menší než poštovní známka byl integrován do desky plošných spojů telefonu, naprogramován k počítání příchozích hovorů a aktivaci detonátoru při konkrétním čísle hovoru. V tomto případě při 51.
Prodleva byla záměrná, dávala Jáhjáovi čas telefon extenzivně používat, volat, přijímat hovory a rozvíjet rutinní znalost, která by ho přiměla zařízení bezvýhradně důvěřovat. V okamžiku, kdyby byl přijat 50. hovor, telefon by byl v jeho držení týdny, prokázal by svou funkčnost a stal by se nepostradatelným komunikačním nástrojem namísto podezřelého objektu vyžadujícího pečlivou kontrolu. 51. hovor by přišel z řídícího centra Mossadu, spuštěný, když sledování potvrdilo, že Jáhjá je sám nebo v místě, kde by kolaterální oběti byly minimální. Ale technická sofistikovanost telefonu byla bezcenná, pokud nemohl být doručen přesvědčivě. Poslat ho přímo na Jáhjáovu poslední známou adresu by vzbudilo podezření. Výrobci bomb nepřijímají balíky od neznámých odesílatelů bez důkladné kontroly. Zachytit ho na ulici a předat mu telefon by bylo operačně nemožné vzhledem k jeho bezpečnostním protokolům a faktu, že se neustále přesouval mezi lokacemi. Řešení vyžadovalo přiblížit se mu prostřednictvím někoho, komu důvěřoval, absolutně někoho, kdo by telefon držel, zkontroloval a doručil bez podezření, protože by neměl důvod pochybovat o jeho legitimnosti. Izraelská zpravodajská služba vybrala Jáhjáova strýce Kamála Ajáše, který žil na západním břehu a udržoval kontakt s Jáhjáovou nejbližší rodinou navzdory izraelským omezením pohybu mezi různými oblastmi okupovaných území. Kamál byl obchodník s legitimními důvody cestovat, což ho činilo méně pravděpodobným přitahovat bezpečnostní pozornost než Jáhjáův otec nebo bratři, kteří byli pod neustálým dohledem. Byl také někdo, komu Jáhjá důvěřoval, rodinný stařešina, jehož rada byla respektována a jehož loajalita byla nespochybnitelná. Pokud by Kamál doručil telefon Jáhjáovi s vysvětlením, že pochází od podporovatelů Hamásu ze zahraničí, kteří chtěli zajistit, aby jejich operativci měli schopnosti bezpečné komunikace, Jáhjá by neměl důvod dar odmítnout nebo ho podrobit druhu paranoidní kontroly, kterou by aplikoval na cokoliv z neznámého zdroje. Výzvou bylo vytvořit scénář, kde by Kamál obdržel telefon a věřil, že jde o opravdový dar od vedení Hamásu, namísto zbraně od izraelské zpravodajské služby. Operativci Mossadu v Damašku operovali pod hlubokým krytím a udržovali pečlivě zkonstruované falešné identity, které jim umožňovaly pohybovat se v syrské společnosti bez přitahování pozornosti. Infiltrovali sítě podporovatelů Hamásu. Vytvářeli kontakty. Budovali důvěryhodnost měsíce, někdy roky předem. Navázali kontakt s nízkourovňovým logistickým koordinátorem Hamásu, který zpracovával komunikaci mezi vedením Hamásu v Damašku a operačními buňkami na palestinských územích. Koordinátor nebyl dostatečně vysoký na to, aby znal všechny operační bezpečnostní procedury Hamásu nebo rozpoznal jemné nesrovnalosti, které by mohly odhalit klam. Ale byl natolik důvěryhodný, že jeho zapojení dodalo kredibilitu jakékoliv komunikaci, kterou usnadnil. Prostřednictvím tohoto koordinátora předal Mossad zprávu naznačující, že vysoké vedení Hamásu chce poskytnout vylepšené komunikační vybavení klíčovým operativcům, včetně Jáhjá Ajáše, jehož důležitost pro vojenské operace organizace z něj činila prioritu pro upgraded technologii. Koordinátorovi bylo řečeno, že balík dorazí důvěryhodnými kanály a měl by být přeposlán Jáhjáově rodině s instrukcemi doručit ho při příští příležitosti bezpečného setkání. Koordinátor přijal vysvětlení bez zpochybnění. Proč by podezíral, že vedení Hamásu by ho využilo k usnadnění izraelského atentátu? Myšlenka byla psychologicky natolik nepravděpodobná, že ani základní skepticismus nespustil alarm. Telefon byl zabalen s pečlivou pozorností k detailu, která by zapůsobila na jakéhokoliv profesionálního balíčkáře dárků nebo legitimního prodejce elektroniky. Přišel v původní krabici výrobce, kompletní s instrukcemi v arabštině, záručním listem, koženým pouzdrem a náhradní baterií, všemi příslušenstvími, která by doprovázela high-end mobilní telefon zakoupený normálními komerčními kanály. Balení nejevilo žádné známky manipulace. Žádné švy, které by byly znovu zapečetěny. Žádné hmotnostní nesrovnalosti, které by mohly naznačovat skryté komponenty. Vše vypadalo přesně tak, jak mělo vypadat drahý, pečlivě zabalený dárek od organizace, která investuje do bezpečnosti svých nejcennějších aktiv. Blahopřejný lístek přiložený k balíku obsahoval zprávu v arabštině přející Jáhjáovi pokračující úspěch v jeho boji a ujišťující ho, že podporovatelé v zahraničí sledují jeho operace s obdivem a poskytují zdroje k zajištění jeho efektivity a bezpečnosti. Balík cestoval z Damašku přes Jordánsko na západní břeh pašeráckými trasami, které Hamás pravidelně používal k přesunu vybavení a dokumentů přes hranice. V každé fázi byl zpracován lidmi, kteří neměli důvod cokoliv podezírat. Vypadal jako legitimní vybavení posílané na podporu operací Hamásu, přesně ten druh materiálu, který těmito sítěmi procházel neustále.
Když balík dosáhl Kamála Ajáše koncem prosince 1995, prozkoumal ho s pečlivou pozorností někoho, kdo chápal, že izraelská zpravodajská služba je sofistikovaná a nebezpečná. Otevřel krabici. Prozkoumal telefon. Zapnul ho a ověřil, že se normálně spouští. Zkontroloval balení pro cokoliv podezřelého. Vše se jevilo legitimní. Telefon vypadal draze, profesionálně zabalený, přesně to, co by člověk očekával od dárku poslaného vedením Hamásu ceněnému operativci. Kamál kontaktoval Jáhjáova otce a informoval ho, že dorazil balík z Damašku s instrukcemi doručit ho Jáhjáovi. Otec zařídil setkání prostřednictvím propracovaných bezpečnostních protokolů, které řídily jakýkoliv kontakt s jeho synem. Zprávy procházely mnoha prostředníky. Ta setkání byla volena na poslední chvíli a komunikována kódovanými frázemi. Časy příjezdu odstupňované, aby se zajistilo, že nikdo není sledován. Když se Jáhjáův otec konečně sešel s ním v konspirativním bytě v pásmu Gazy začátkem ledna 1996, předal mu telefon s vysvětlením, že pochází od vedení Hamásu v Damašku, které chtělo zajistit, aby Jáhjá měl spolehlivé komunikační vybavení. Jáhjá zkoumal telefon s paranoidní důkladností, která ho udržovala naživu roky. Otáčel ho v rukou. Zkoumal švy. Kontroloval přihrádku baterie. Zapnul ho a procházel menu k potvrzení funkčnosti. Ptal se otce na otázky, odkud to přišlo, kdo s tím manipuloval, jestli se někdo zdál podezřelý během dodacího řetězce. Odpovědi ho uspokojily. Balík přišel důvěryhodnými kanály Hamásu, byl zpracován lidmi, jejichž loajalita byla nezpochybnitelná a nejevil žádné známky manipulace. Telefon se zdál být přesně tím, za co se vydával dárkem od podporovatelů, kteří mu chtěli poskytnout lepší technologii pro koordinaci operací. Během následujících týdnů Jáhjá telefon extenzivně používal. Volal operativcům Hamásu koordinujícím útoky. Přijímal hovory od rodinných příslušníků kontrolujících jeho bezpečnost. Vedl rutinní komunikaci, která byla nezbytná navzdory jeho obecně přísným bezpečnostním protokolům. Každý hovor fungoval normálně. Výdrž baterie telefonu byla dobrá. Síla signálu byla spolehlivá. Kvalita zvuku byla čistá. Všechny charakteristiky legitimního zařízení. V okamžiku, kdy byl přijat 50. hovor, Jáhjá rozvinul druh pohodlné známosti s telefonem, který eliminoval jakékoliv reziduální podezření, které mohl původně chovat. Nebyl to již potenciálně podezřelý dár vyžadující pečlivou kontrolu, ale prostě nástroj, který používal denně tak všední a důvěryhodný jako jeho boty nebo hodinky. Izraelská zpravodajská služba sledovala telefon prostřednictvím signálové zpravodajské činnosti, monitorovala, kdy se zapínal, ke kterým vysílačům se připojoval a vzorec uskutečňovaných a přijímaných hovorů. Čekali na správný okamžik čas, kdy bylo potvrzeno, že Jáhjá telefon používá, když byl v místě, kde kolaterální oběti mohly být minimalizovány a kdy operační podmínky umožňovaly okamžité potvrzení úspěchu atentátu. 5. ledna 1996 sledování potvrdilo, že Jáhjá je v konspirativním bytě v oblasti Beit Lahja v pásmu Gazy v bytě poskytnutém podporovatelem Hamásu, který Jáhjá dočasně používal při koordinaci nadcházející operace. Byl v bytě sám vzácný jev vzhledem k tomu, že konspirativní byty obvykle obývalo více lidí, kteří poskytovali jak bezpečnost, tak krytí pro hledané osoby snažící se vyhnout detekci. Přesně v 9 hodin 32 minut dopoledne uskutečnilo řídící centrum Mossadu v Tel Avivu hovor na upravený telefon. Hovor byl 51. od okamžiku, kdy Jáhjá zařízení obdržel. Mikroprocesor zabudovaný v obvodech telefonu zaregistroval příchozí hovor, spočítal ho jako číslo 51 a aktivoval detonátor. Výbušnina RDX detonovala s devastující silou, generovala rázovou vlnu, která okamžitě zničila telefon, roztříštila Jáhjáovu lebku a zabila ho dřív, než mohl pochopit, co se děje. Exploze byla dostatečně silná, aby byla smrtelná, ale natolik zadržená, že nezničila byt ani vážně nezranila nikoho v přilehlých místnostech. Precizní inženýrství, které splnilo operační cíl eliminace Jáhjá při minimalizaci kolaterálních škod, které by mohly zabít nevinné civilisty a vytvořit mezinárodní odsouzení. Operativci Hamásu našli Jáhjávo tělo minuty poté, když zvuk exploze přiměl lidi spěchat vyšetřovat. Jeho tvář byla nepoznatelná, zničená výbuchem, který detonoval 15 cm od jeho hlavy. Telefon byl kompletně zničen, fragmentovaný na kusy příliš malé, aby poskytly forenzní důkazy o jeho konstrukci nebo původu. Palestinské úřady provedly vyšetřování, ale bez neporušeného telefonu nemohli definitivně dokázat, co způsobilo explozi. Mohlo to být zařízení umístěné v bytě.
Mohla to být bomba skrytá v jiném objektu. Bez fyzických důkazů zůstala pravda pohřbena pod vrstvami spekulací. Izraelští zpravodajští úředníci nepotvrdili nic, veřejně udržovali strategickou nejednoznačnost charakterizující všechny citlivé operace. Ale v rámci zpravodajských kruhů byla operace považována za technický a operační triumf, úspěšný atentát, který překonal mimořádné bezpečnostní protokoly a prokázal inovativní weaponizaci spotřební technologie. Reakce na palestinských územích byla okamžitá a intenzivní. Tisíce se zúčastnili Jáhjáva pohřbu v jeho rodné vesnici, kde truchlící ho chválili jako mučedníka, který zemřel v boji proti izraelské okupaci, a slibovali pomstu Izraeli za jeho atentát. Lídři Hamásu přísahali, že Jáhjáva smrt neukončí jejich ozbrojený boj, ale inspiruje nové vlny útoků proti izraelským civilistům a vojenským cílům. Palestinská autorita kritizovala Izrael za provádění mimosoudních zabíjení na palestinských územích, argumentujíc, že atentáty porušují mezinárodní právo a podkopávají snahy vyjednat mírové řešení izraelsko-palestinského konfliktu. Ale kritika neměla žádný praktický efekt. Izraelská pozice vždy byla, že jednotlivci plánující a provádějící teroristické útoky proti civilistům jsou legitimními cíli bez ohledu na to, kde se nacházejí. Uvnitř Izraele byla veřejná reakce komplikovanější. Bezpečnostní úředníci slavili eliminaci někoho odpovědného za desítky civilních úmrtí a kdo plánoval další útoky, které by zabily více lidí. Operace prokázala technickou sofistikovanost a operační dosah Mosadu, posílajíc zprávu ostatním militantům, že žádný bezpečnostní protokol není dokonalý a že izraelská zpravodajská služba eventuálně najde způsob, jak dosáhnout kohokoliv plánujícího útoky proti izraelským civilistům. Ale existoval také diskomfort s metodou. Využití rodinných vztahů. Transformace dárku v nástroj smrti. Faktu, že Jáhjáva vlastní rodina, aniž by to věděla, usnadnila jeho eliminaci. Využití rodinných příslušníků jako nevědomých spolupachatelů v atentátu vyvolalo etické otázky o hranicích legitimních zpravodajských operací a přijatelnosti manipulace nevinných lidí k usnadnění zabíjení. Nejvýznamnější kontroverze se soustředila na Kamála Ajáše a Jáhjáva otce, kteří doručili smrtící telefon, aniž by věděli, co nesou. Když se dozvěděli, že telefon, který Jáhjávi dali, byl zbraní, která ho zabila, psychologický dopad byl devastující. Kamál utrpěl to, co rodinní příslušníci popsali jako mentální zhroucení, pohlcen vinou, že byl zmanipulován k způsobení smrti svého synovce. Stáhl se ze společenského života. Přestal se účastnit rodinných setkání. Strávil měsíce v těžké depresi. Nemohl sladit svou lásku k Jáhjávovi s realitou, že jeho činy, ačkoliv nevědomé, usnadnili atentát. Jáhjávův otec zažil podobné trauma, truchlel nejen nad smrtí svého syna, ale nad vědomím, že jeho poslední interakce s Jáhjáhem byla doručení zbraně, která ho zabila. Hamás provedl interní vyšetřování k určení, jak izraelská zpravodajská služba pronikla jejich komunikačními kanály dostatečně k provedení takové operace. Vyslýchali koordinátora sídlícího v Damašku, který usnadnil doručení telefonu, eventuálně dospěli k závěru, že byl buď ochotným izraelským agentem, nebo nevědomým pěšákem v operaci, jejíž komplexnost nerozpoznal. Koordinátor zmizel krátce poté, co Hamásovo vyšetřování skončilo. Zda byl zabit Hamásem pro podezření z kolaborace, nebo přemístěn izraelskou zpravodajskou službou k ochraně aktiva, zůstalo nejasné. Hamás implementoval přísnější protokoly pro přijímání vybavení nebo komunikací z externích zdrojů, vyžadující několik vrstev verifikace předtím, než operativci měli povoleno používat jakoukoliv technologii poskytnutou kanály, které by mohly být potenciálně kompromitovány. Každý telefon. Každý počítač. Každé zařízení muselo projít rozsáhlou kontrolou technickými experty, než mohlo být používáno. Technický úspěch operace inspiroval podobné přístupy v následujících izraelských atentátních operacích. V roce 1997 se Mossad pokusil zavraždit vůdce Hamásu Chálida Mašála v Jordánsku použitím toxické substance aplikované agenty vydávajícími se za kanadské turisty, operace, která selhala, když jordánské bezpečnostní síly zajaly operativce a vydali protijet diplomatickým tlakem, který přinutil Izrael propustit uvězněné členy Hamásu výměnou za propuštění operativců. V roce 2010 Mossad zavraždil velitele Hamásu Mahmúda Almabúha v dubajském hotelu použitím technik udušení, které iniciálně vypadaly jako přirozená smrt, dokud forenzní vyšetřování a záběry bezpečnostních kamer neodhalily sofistikovaný atentát zahrnující více než 2 tucty operativců, kteří vstoupili do Dubaje použitím padělaných pasů. Etické otázky vyvolané operací IAB zůstávají kontroverzní o dekády později.
Zpravodajské agentury obhajují operaci jako legitimní cílení někoho přímo odpovědného za teroristické útoky, které zabily desítky civilistů a kdo aktivně plánoval další útoky, které by zabily více lidí. Z této perspektivy bylo použití rodinných příslušníků jako nevědomých doručovacích mechanismů politováníhodné, ale nezbytné, vzhledem k tomu, že Jáhjáovy bezpečnostní protokoly učinily konvenční přístupy nemožnými a úspěch operace zabránil budoucím útokům, které by si vyžádaly další nevinné životy. Manipulace Kamála a Jáhjáova otce, ačkoliv jim způsobila těžké psychologické trauma, byla kolaterální škodou v operaci, která sloužila širším strategickým cílům a nakonec zachránila životy eliminací někoho, jehož technické dovednosti a operační oddanost z něj činili nenahraditelného v rámci vojenské struktury Hamásu. Kritici argumentují, že manipulace nevinných rodinných příslušníků k usnadnění atentátu překračuje etické hranice, které by měly omezovat zpravodajské operace bez ohledu na strategická ospravedlnění. Transformace lásky a důvěry v nástroje smrti porušuje základní lidské vztahy způsobem, který nelze ospravedlnit bezpečnostními potřebami. Kamál a Jáhjáův otec byli oklamáni způsoby, které fundamentálně porušily jejich autonomii a souhlas. Stali se nástroji v operaci, jejíž povahu nemohli pochopit a jejíž výsledek by nikdy nepodpořili, kdyby znali pravdu. Psychologické trauma, které utrpěli jako důsledek zjištění, že doručili zbraň, která zabila jejich příbuzného, představovalo vážnou újmu způsobenou nevinným lidem, kteří nenesli žádnou odpovědnost za Jáhjáovy činy a neměli smysluplnou schopnost chránit se proti manipulaci sofistikovanými zpravodajskými službami. Využití rodinné důvěry jako vektoru exploatace, tvrdí kritici, degraduje morální hranice, které oddělují legitimní zpravodajskou práci od čirého bezohlednosti. Operace také prokázala, jak spotřební technologie mohla být weaponizována způsoby, které vytvořily nové zranitelnosti pro kohokoliv spoléhajícího na elektronická zařízení pro komunikaci. Mobilní telefony, laptopy, tablety, jakékoliv elektronické zařízení s dostatečným vnitřním prostorem k utajení výbušných komponent se stalo potenciální zbraní v technologickém zbrojním závodu mezi zpravodajskými službami a cíli snažícími se chránit. Po Jáhjáově atentátu militanti a teroristé po celém světě implementovali přísnější protokoly pro přijímání elektronických zařízení, vyžadující technické kontroly vyškoleným personálem před použitím jakéhokoliv telefonu nebo počítače, který nebyl osobně zakoupen z ověřených komerčních zdrojů. Ale tato opatření vytvořila operační obtíže. Bezpečná komunikace vyžadovala elektronická zařízení. Přesto ty též přístroje představovaly potenciální útočné vektory, které bylo obtížné kompletně eliminovat. Úspěch operace v proniknutí bezpečnostními protokoly Hamásu prostřednictvím sociálního inženýrství namísto technického sledování zdůraznil trvalý význam lidské zpravodajské činnosti v éře stále více dominované signálovou zpravodajskou činností a kybernetickými schopnostmi. Nejsofistikovanější šifrování. Nejtajnější komunikační kanály. Nejpřísnější bezpečnostní protokoly všechny mohly být obejity manipulací lidí, kteří těmto systémům důvěřovali. Navzdory sofistikovaným elektronickým sledovacím schopnostem Izraele a jeho schopnosti zachytit komunikace napříč mnoha platformami vyžadovalo dosažení Jáhjá pochopení lidské psychologie. Rodinné pouta, které ani ta nejdisciplinovanější operativec nemohl kompletně přetnout. Důvěru mezi příbuznými, která mohla být zneužita vytvořením scénářů, kdyby tato důvěra byla rozšířena na objekty vypadající legitimně, ale ve skutečnosti představující zbraně. Operace prokázala, že bez ohledu na technologický pokrok zůstává zpravodajská práce fundamentálně o porozumění a zneužívání lidského chování, vztahů a psychologických zranitelností, které činí i ty nejpečlivější cíle náchylnými ke klamu. Dědictví operace IAB přesahuje Jáhjáovu smrt k širším otázkám o evoluci atentátů jako nástroje státnictví. Zpravodajské služby vždy prováděly cílené zabíjení, ale sofistikovanost a technická inovace prokázané operací smrtícího telefonu odrážely novou éru, kde spotřební technologie, sociální inženýrství a miniaturizovaná zbraň konvergují k vytvoření atentátních schopností, které předchozí generace zpravodajských důstojníků nemohly ani představit. Operace byla současně triumfem technické inovace a znepokojivou indikací toho, jak daleko byly zpravodajské služby ochotny zajít v eliminaci hrozeb, manipulovat rodiny, weaponizovat dárky a transformovat každodenní objekty v nástroje smrti. Pro rodiny chycené v mechanismu operace neexistoval žádný triumf, pouze trauma, které se nikdy plně neuzdravilo. Kamal Ajáš žil zbytek svého života s vědomím, že izraelská zpravodajská služba ho použila jako nevědomý nástroj v atentátu jeho synovce. Jáhjáův otec nesl břemeno doručení telefonu, který zabil jeho syna, poslední akt otcovské péče, který byl pervertován v akt nevědomé zrady.
Jejich příběhy jsou připomínkou, že za každou zpravodajskou operací, bez ohledu na její technickou eleganci nebo strategické ospravedlnění, existují lidské náklady, které přetrvávají dlouho potom, co operační zprávy byly archivovány a analytici se přesunuli k dalším cílům. Jejich utrpení představovalo lidské náklady zpravodajských operací, které jsou hodnoceny podle jejich strategického úspěchu, ale zřídka podle jejich morálních důsledků. Oběti, které zpravodajské agentury uznávají jako politováníhodné, ale přijímají jako nevyhnutelné v honbě za operačními cíli. Byt, kde Jáchá zemřel, byl opraven a pronajat novým nájemníkům, kteří neměli tušení o jeho historii. Technologie mobilních telefonů, která byla vyaponizována v roce 1996, se stala zastaralou během dekády, nahrazena smartfony se schopnostmi, které by se inženýrům, kteří upravovali Jácháův telefon, zdály jako sci-fi. Ale operační principy prokázané operací IAB zůstaly relevantní. Že důvěra je ultimátní zranitelnost. Že technologie může být vyaponizována způsoby, které činí detekci téměř nemožnou. A že zpravodajské služby ochotné manipulovat lidské vztahy disponují schopnostmi, které sahají daleko za konvenční vojenskou sílu. Pokud jste považovali tento hluboký ponor do jedné z technicky nejsofistikovanějších operací Mossadu za poutavý, přihlaste se k odběru a stiskněte zvoneček notifikací, abyste nikdy nezmeškali, kdy zkoumáme operace, které předefinovaly moderní zpravodajskou válku. Dejte like, pokud ceníte výzkum a etickou analýzu, která vstupuje do rekonstrukce těchto složitých příběhů. A tady je vaše otázka pro komentáře, kde by měly být vytýčeny etické hranice ve zpravodajských operacích. Je použití rodinných příslušníků jako nevědomých spolupachatelů někdy ospravedlnitelné při cílení teroristů? Nebo takové operace překračují morální hranice, které by měly omezovat i legitimní bezpečnostní cíle? Sdílejte svůj pohled níže, protože tyto otázky záleží více než kdy jindy ve věku, kde technologie činí atentáty stále přesnějšími, ale morální kalkulace zůstávají stejně obtížné jako vždy.